Tohle je Prostor X a mým hostem je Martin Pecina, grafik, typograf a taky vítěz poslední série soutěže Masterchef. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Martine, já si pamatuju, když jsme spolu před pár lety, když já jsem domluvil a vymýšlel váš rozhovor v DVTV k té vaší práci, k typografii, k tomu, jak děláte obálky pro knihy a teď s vámi mluvím jako s vítězem Masterchefa, což mi přijde šokující. Vzhledem k tomu, protože jsem vás znal, jak se tohle stalo? No, tak je to jeden z klasických životních paradoxů. Vy se do něčeho uvrtáte, vlastně si od toho nic neslibujete a potom o několik měsíců později sedíte ve studiu a povídáte si o něčem, čemu vlastně nerozumíte, a to je vaření. Nerozumíte vaření? No něčemu musíte rozumět. Když třeba říkáte, že používáte francouzskou techniku a tak dále, tak to už je něco, to už je víc, než znám třeba já. No, je potřeba uvědomit si, že my, kteří jsme se účastnili této estrády, tak jsme amatéři, čili my máme nějaké, řekněme, obecné povšechné informace, máme nějaké zkušenosti, těch zkušeností není až tak moc. Takže já si netroufám tvrdit, že bych byl nějakým profesionálem, jsem člověk, který jenom tak nahlíží do zákoutí nějakého úplně jiného oboru. Vy jste použil slovo estráda. To je, to sedí, tohle slovo, na tu soutěž? Mně osobně se zdá, že to je nejpřiléhavější označení, protože není to jenom soutěž ve vaření, nebo není to primárně soutěž ve vaření, ale jsou tam různé roztomilé zábavné prvky estrádního rázu, různé výstupy, převleky, humor, svazování soutěžících a tak dále. To jsou estrádní motivy. To vypadá, že vás tohleto estrádní část úplně netěšila, řekněme. No, přiznávám, že mě bavilo v podstatě jenom to vaření. Ty estrádní prvky mě tolik nelákaly a ani mě moc nebavilo odpovídat 1500krát na stejné otázky typu Martine, jaký je to pocit, že dneska zase vaříte, co dneska budete asi vařit. Mě bavila ta akce samotná. Ale ono to k tomu patří, že jo? To je jako součást, chci dívat se jenom na vás, jak vaříte těch 32 dílů, abyste pak tedy dovařil úspěšně do konce, to by asi diváka možná nebavilo. Jako, jak má to svůj diváka? Já osobně bych se na to díval. Já miluji pořady, ve kterých se vaří, skutečně vaří, kde jenom neběhají lidé kolem pánviček. A jsem ochoten dívat se na to hodiny v kuse. Zrovna včera jsem si pustil po 10 letech francouzský film, který se jmenuje Z prezidentské kuchyně, kde se prakticky celou dobu jenom vaří. Je tam relativně málo děje, ten děje je naprosto řídký. Já jsem byl fascinován tím filmem a podívám se na něj ještě 8krát, protože člověk tam aspoň vidí kousek nějakého vaření. Takže to zní trošku, teď, jak jste to řekl, tak mi to tak zaznělo, jako kdyby se v tom Masterchefu opravdu nevařilo, a tam se přece taky opravdu vaří. Ale ne, je to takové jako jiné vaření. Tam se opravdu vaří, samozřejmě. My všichni jsme tam uvařili všechno, co vidíte na těch talířích. Není tam žádný kouzelný dědeček, který by nám přinesl hotové pokrmy. Ale když se podíváte na ten samotný sestřih, tak z toho vaření vlastně vidíte relativně málo. Ten pořad je postavený trochu jiným způsobem. Hledají se tam různá dramata lidská, slzy, nadávky a podobné věci. Takže z toho vaření, pokud jste fanouškem gastronomie, nevidíte až tolik, kolik bych si třeba přál já. Na druhou stranu, vy jste autor obálek pro knihy, poměrně slavných, nebo slavných, oceňovaných, řekněme, obálek pro knihy, což už samo o sobě je věc, která asi není úplně většinová, řekněme. Tak možná, že váš vkus prostě je asi trochu jiný, než jaký je vkus toho většinového diváka TV Nova, pro kterého je ten pořad, nejen TV Nova, obecně, pro kterého je ten pořad dělán. Tak já jsem nikdy nevlastnil televizní přijímač, takže nejsem zrovna člověk, který by se díval na TV Nova. Já preferuji jiné kanály, například Ulož to a tak dále. Takže tam já hledám právě inspiraci pro vaření a tam hledám programy, které budu sledovat. Viděl jste vůbec Masterchefa předtím, než jste se přihlásil? Já jsem to viděl, protože já jsem známým úchylem a mám rád všechny různé gastronomické pořady, ať už jsou kvalitní nebo nekvalitní. Já jsem to sjel všechno a doufal jsem, že z toho vyextrahuji něco, co pro mě bude zajímavé a co mě malinko posune v té gastronomické dráze. Z té vaší účasti myslíte? Myslím všeobecně. Já jsem vždycky sledoval ty gastropořady a říkal jsem si, ono se tam něco vyjeví, něco, co bych mohl použít, nějaké kombinace, nějaké techniky. Ale většinou se to nestalo, ty pořady jsou koncipovány trošku jinak, takže asi lepší by bylo jít na nějaký kurz nebo na nějakou stáž. A v účasti té soutěže jste se posunul? Tam už to přišlo, když jste to skutečně musel vařit a byli tam
ti porotci a říkali vám nějaké připomínky a tak dále a vy jste třeba si zkoušel nové věci, nové suroviny, nové techniky, já nevím, tak to už je něco, co vás asi posunulo, ne? Určitě ano, člověk by musel být mlého rozumu a mít IQ 67, aby se za 3 měsíce něco nenaučil, takže my jsme samozřejmě využívali těch rad porotců a tím, že jsme vlastně neustále vařili, že jsme neustále museli vymýšlet nějaké receptury, koncipovat nějaká jídla, tak nás to všechny určitě posunulo kupředu, to je pravda. Jak moc jste vy sám překvapen, že jste vyhrál? Že jste nakonec vy ten, kdo tam stanul na tom nejvyšším stupni? No tak ta pravděpodobnost byla asi jako, že se zjeví americký strýček, který mi přinese 400 milionů dolarů. Tak asi takovou pravděpodobnost jsem viděl. Z mnoha různých důvodů ten hlavní důvod... Přijde ten strýček tady teď. Strýčku, ahoj. Z mnoha různých důvodů jsem myslel, že je nemožné, abych to vyhrál. Ten nejhlavnější důvod je, že jsem viděl ostatní kolegy, kteří byli nesmírně schopní. Já nechci všechny jmenovat, jo. Ale mohl bych je tady vyjmenovat klidně. Oni byli nesmírně schopní a já jsem byl udiven tím, jak si dokáží poradit s těmi výzvami. Protože pro mě to bylo hrozně těžké. Já jsem už takový starší muž, trošku lenivý, rád spinkám, rád piju víno. A teď najednou jsem měl tam za 45 vteřin vymyslet nějaké jídlo a jít ho vařit. Takže jsem byl jenom v údivu a říkal jsem si, ta chvíle, kdy vypadnu, musí dříve nebo později přijít. Ona stále nepřicházela, až jsme najednou stáli v těch rondonech na konci s holkama a já jsem tak jenom se koukal kolem sebe a nemohl jsem pochopit, kde jsem se to vlastně ocitl. A jak jste to tedy vy zvládal, ty výzvy? Třeba to vymýšlení těch jídel, jak říkáte, v 45 vteřinách, kde tedy se to ve vás jakoby vzalo? Nebo možná se zbytečně podceňujete, mám pocit, že říkáte, ostatní byli dobří, já si rád přispím a najednou, ale tak jako přece jste to vždycky musel nakonec udělat, ne? Já jsem zvolil strategii dost odlišnou od ostatních lidí, protože oni dělali dost často sofistikovaná, komplikovaná jídla. Já jsem si vždycky vzal nějakou základní blbost a kolem toho jsem to postavil, takže já jsem si to nedělal těžké. Tak jak ve své práci grafického designera se snažím pracovat poměrně minimalistickými prostředky, tak tady jsem z toho prdu dělal kuličku, anebo z nějakého jiného materiálu jsem dělal kuličku a někdy to vyšlo. To byla věc, kterou vlastně ti porotci i oceňovali, že já jsem si to nedělal složité. Ani jsem si nikdy nebral drahé suroviny, já jsem nikdy nechtěl kaviár a foie gras, jsem si vzal kus chleba. Mě vlastně napadlo, já to mám jako otázku připravený, že ta vaše typografie je typicky taková jakoby čistá, minimalistická, jak vy říkáte, že to je prostě opravdu práce, třeba často jenom s písmem na celé obálce a tak dále, že vlastně to je něco, co je jednoduché. A vlastně jsem si říkal, jestli tohle je něco, co tedy se propisuje i v té vaší kuchyni, protože co jsem mohl vidět, tak mám pocit, že jo, že vlastně ten minimalismus a taková ta čistota i v tom, na talíř, jak se to dá, v plating anglicky, české slovo, nevím, jaké je. Většinou se tomu říká servírování, plating a tak. Jasně, tak že to je vlastně podobné, že to je taková typografie v malém. Je tam taková snaha, oni se mě i v průběhu vlastně té soutěže na to ptali, jestli je nějaký vztah mezi těmi věcmi, které dávám na talíř a mezi mou prací. A on tam byl ten vztah chtěný. Já jsem chtěl, aby to bylo vidět, že jsem minimalista, ale mě to strašně dlouho nešlo. Ty moje talíře vypadaly dosti odpudivě po většinu soutěže a trvalo drahnou dobu, než jsem se dopracoval k nějakému stavu, který byl aspoň uspokojivý. A pak přišlo vlastně to finále, kde už jsem vlastně věděl, co dělám a věděl jsem, že se chci prezentovat něčím, co bude hodně prosté, jednoduché, že to bude jídlo, které jednoznačně na tom talíři říká, co je to zač. Já tady mám vaši citaci. Byl bych rád, kdyby v soutěži nakonec zůstali jen lidi, co umí skvěle vařit, a kdyby vyhrál ten nejlepší z nich. Takže to jste byl vy. To jste řekl v průběhu, ale... To z toho nevyplývá. Já bych byl rád, kdyby to tak bylo. Tak ale nějak to dopadlo, tak to tak asi bylo, ne? Nějak to dopadlo, porotci rozhodli a mně nepřísluší to hodnotit. Jak dlouho to vlastně víte?
tuhle chvíli? Natáčení skončilo na konci června, takže už je to v podstatě půl roku stará záležitost. Jak těžké pro vás bylo to nějak jako udržet, protože vy jste to musel udržet? Nebylo to vůbec těžké, já jsem se věnoval své práci a různým bohulibým činnostem, takže jsem se nezaobíral příliš svým vítězstvím. Není to vůbec nějak váš jakoby, život? Protože jestli se nepletu, tak ten, kdo vyhraje, tak by měl jít pracovat do nové restaurace Radka Kašpárka. To se stane? My jsme s Radkem Kašpárkem o tom zatím nemluvili, protože ta restaurace, pokud je mi známo, ještě není hotová. Ona je vlastně ve fázi zrodu. Ano, ano. Takže předpokládám, že až to bude aktuální, tak se možná Radek Kašpárek ozve a možná mi dá nějakou nabídku. A pokud mi dá nabídku, tak se s ním o tom určitě budu bavit, protože mou hlavní motivací, proč jsem vůbec byl v tom pořadu, bylo, abych se něčemu přiučil. A pokud bych se mohl něčemu přiučit od michelinského kuchaře, tak to samozřejmě udělám velmi rád. Na druhou stranu. Zmiňoval jste ten film o francouzském prezidentovi, nebo něco tak jak se jmenoval? Z prezidentské kuchyně. Z prezidentské kuchyně. Možná znáte film Bodvaru, který je zase o trochu jiné kuchyni, ale je to vlastně podobné, který je o té michelinské taky myslím restauraci, kde je během jednoho večera se děje hodně věcí, je tam hodně intenzivní atmosféra a to často v té kuchyni bývá. Předpokládám, že Radek Kašpárek, který má za field s michelinskou hvězdou, bude chtít mít neříkám michelinskou hvězdu, ale nějakou kvalitu i v té nové restauraci. Vy jste zmínil, že si rád přispíte a máte rád víno a máte svoje tempo, tak přemýšlím, jestli to je dohromady. V průběhu natáčení onoho estrádního pořadu byl jeden díl, kde jsme měli příležitost vařit simultánně s Radkem Kašpárkem. A to mělo sloužit k tomu, aby on zjistil, jestli jsme schopni držet jeho tempo. Já jsem si s tou výzvou poradil, myslím, docela dobře, takže přinejmenším tady měl pan Kašpárek možnost si mě vyzkoušet. Zrůstanou chvíli vařit vedle někoho, není to samé jako tohle dělat měsíc, že jo? Samozřejmě. Dva měsíce. Já jsem člověk velmi pokorný a učenlivý a rád poslouchám rozkazy, ať už od michelinských kuchařů nebo od dominantních žen. Od dominantních žen? Ano. Co to znamená? Že mám rád svoji ženu a poslouchám ji na slovo. A vaše žena je dominantní? Lehce. Měl jste oblíbeného porotce? No, to se tak úplně nedá říci a ono se to taky v průběhu trošku měnilo. Oni jsou každý totálně jiná osobnost, takže tam občas docházelo k různým interakcím a oni měli víceméně zakázáno se s námi bavit, ale samozřejmě jsme se potkávali na chodbách nebo jsme spolu občas konverzovali v průběhu toho vaření. A musím říct, že se všemi třemi jsem měl vlastně dobrý vztah. Ze začátku na mě hodně držel pan Punčochář. Ke konci myslím, že jsme našli nějaký způsob komunikace hodně s tím Přemkem Forejtem a Radek Kašpárek je taková hůře čitelná osobnost, ale hůře čitelná, že tím, jak se neznáme osobně, tak vlastně úplně nevím přesně, co on je za povaha, ale my jsme se k sobě chovali, myslím, pořád velice korektně a s takovým respektem a to se mi líbilo. Já nemám moc rád, když někam přijdete a lidé vám začnou tykat. Takže my jsme si celou dobu vykali a bylo to na, řekl bych, velmi slušné úrovni. Takže každého chvíle trochu jinak, jestli to chápu správně, jak se to vyvíjelo. Ono ostatně to bylo 32 dílů natáčecích dnů kolik? Těch natáčecích dnů bylo, bych řekl, tak kolem 50, protože většinou ty díly, které se odehrávají ve studiu, jsou roztaženy na 2 dny. To neznamená, že bychom tam vařili 32 hodin během 2 dní, to určitě ne. Ale jak možná víte, tak natáčení tady těchto pořadů je zdlouhavé, tam se neustále něco chystá, neustále se chodíte zpovídat ze svých pocitů, takže tím se to dost natáhne. A to vás moc nebavilo, to zpovídání? No moc ne, hlavně já jsem věděl, že ty televizní formáty, zvláště různé reality show, jsou postaveny tak, že se věci dost rády vytrhávají z kontextu, takže jsem se musel naučit hovořit v krátkých a úderných větách a tvořit v podstatě slogany. A to se vám povedlo? Titulky takové? To se mi docela povedlo, protože já jsem právě ty věty koncipoval tak, aby se z nich nedalo nic uříznout, aby se tam nedalo nic přidat, aby mě někdo nemohl potom z něčeho obvinit. To zní, jak kdyby to byl nějaký takový jako boj trošku toho soutěžícího tam o svou důstojnost, řekněme, teď jako velmi přeháním. Máte, myslím, určitou představu o tom, jak se chcete prezentovat, ale tím, že ten výsledný
produkt není ve vaší moci, tak jenom doufáte, že z vás neudělají úplného blbce a musíte si na to dávat pozor. Ono těch 32, vy jste zmínil, že to bylo často během 2 dní, čili nevím, kolik to bylo, třeba 50 natáčecích dní nebo tak nějak. To bylo muselo být poměrně náročné, když vlastně během celého toho dne, který je asi poměrně dlouhý, musíte vařit a tak dále, ke konci, jak jste to zvládali? My jsme to zvládali dost těžko, já už jsem sám ke konci byl takový zemdlelý, už se mi vlastně nechtělo ani vstávat na to žvařit, ale jelikož jsme podepsali smlouvu, tak jsem to musel dohrát do konce. Zvažoval byste, kdybyste mohl, že by se to ukončil? Určitě jsem takové nápady měl. Ale nemohli jste prostě. Dokonce jsme se o tom bavili s hlavním tvůrcem tohoto pořadu a on jako naznačoval, že by to možná šlo udělat. A pak jsme to nějak zamluvili. Takže jste opravdu jako reálně zvažoval, že byste vystoupil, nějak by se to udělalo, prohrál byste v úzovkách. No, já jsem měl takový plán, že až se půjde vařit, takže si půjdu tam sednout na kanapě a budu se dívat, jak všichni vaří a pak odejdu středem. A co vás přimělo to neudělat? Já si přimělo to, že už se trošku blížilo to finále a vlastně celou dobu jsme museli vařit věci, které jsem dost často neznal nebo nechtěl. A teprve v tom finále dostane člověk příležitost k tomu, aby ukázal, co v něm ve skutečnosti je. Tam už konečně jsem si mohl vytvořit vlastní menu, mohl jsem si vymyslet vlastní suroviny, vlastní techniky a neměl jsem žádná jiná omezení než časové. Takže to bylo něco, k čemu já jsem se upínal a chtěl jsem dostat příležitost poskládat si své menu a bylo mě absolutně jedno, jestli vyhraju nebo nevyhraju, to byla ta meta. A jste s tím spokojený, jak to nakonec bylo? Myslím si, že v danou chvíli to bylo maximum mých možností a troufám si tvrdit, prostě, že to menu bylo poskládáno dobře, že bylo vlastně jako originální, ale zároveň dost smysluplné. Máte z toho vůbec radost nakonec, z toho vítězství? Úplně na začátku toho pořadu jsem říkal větu, která zněla, myslím, zásadně ne já sám. Mírný úsměv je maximum emocí, kterých jsem schopen. A toho jsem se držel vlastně po celou dobu. Jak náročné to vlastně opravdu je ve výsledku? Co je na tom nejtěžší? To, že musíte vařit prostě během celého dne a že těch 50 dnů? Nebo v čem to pro vás bylo nejtěžší? Já myslím, že tam je určitá psychická náročnost, která je asi největší. To, že vy nesmíte uklouznout, nesmíte ať už podat špatný výkon, anebo se třeba nějak nehezky prořeknout. Tam dochází vlastně k tomu, že celé ty zpovědi takzvané, které probíhají třeba, vy se zpovídáte třeba hodinu každý den nebo hodinu a půl, a oni slouží k tomu, aby vznikl nějaký zajímavý materiál, který se potom dá použít třeba i proti vám. A je těžké vlastně se hlídat a nenechat se vmanipulovat do toho, že budete... To se bavíme zpátky o tom mluvení v těch titulcích. Takže důležité nenechat se vmanipulovat do toho, abyste třeba někoho pomlouval. Jo? Tomu já jsem se snažil celou dobu vyhnout. Já jsem neustále o těch svých soupeřích, kteří byli mými kamarády, hovořil vlastně v superlativech. Já jsem vždycky říkal, to byl koncert, to byla symfonie, oni byli úžasní, oni byli skvělí. A myslel jsem to po většinu času i vážně. Rozhodně jsem se nechtěl dostat do situace člověka, který bude někoho pomlouvat a bude se negativně vůči někomu vymezovat, protože to ani nebyla moje úloha. Moje úloha byla šmrdlat si něco v pánvičce a ne hodnotit ostatní soutěžící. Jste měli dobrý vztah s ostatními soutěžícími. Vy jste zmínil, že to byli vaši kamarádi. Skutečně. Zní to jako obrovský paradox a v těch reality show vždycky dochází k tomu, že ti lidé jsou seskládáni tak, aby byli různého věku, různého pohlaví, různých sociálních skupin a z toho vlastně má vzniknout nějaká dynamika. To je naprosto logická věc. A nikdo, myslím, nepředpokládal, že mezi námi se vytvoří vlastně docela dobré přátelství. My jsme tam neměli žádné vyvrhele odpadlíky a tím, že jsme spolu trávili hodně času, tak jsme se dost zblížili a myslím, že i ten štáb vlastně z toho neměl radost, protože nedocházelo k těm tolik potřebným konfliktům. Byli jste prostě příliš jakoby na jedné vlně a nikdo nikoho nepomlouval. Nebo já vlastně nevím, jestli tam došlo k nějakému takovému konfliktu. Byl tam jeden drobný konflikt, který ale samozřejmě v té televizi se dost zveličí.
Já jsem byl hlavním strůjcem toho konfliktu, neboť jsem manipuloval děti a snažil jsem se přesvědčit, aby hlasovali pro naše řízečky. Hmm. Ještě jednou se dodatečně omlouvám. Já jsem se všem potom omluvil a ta věc se vyřešila a zveličila se v televizi. Ale jinak v podstatě žádné konflikty tam nebyly. A my jsme po celou dobu vlastně až do konce si snažili pomáhat. Stala se tam jedna taková věc. Ke konci, když jsme byli asi poslední čtyři účastníci a šlo o to, kteří tři půjdou do finále. A my jsme stáli na chodbě a čekali jsme, než půjdeme něco vařit. Radili jsme si techniky, recepty, postupy. A šel kolem nás jeden kameraman, Honza, a říkal, jste normální, vy si tady radíte, vy jste tady poslední čtyři a radíte si, to tady nikdy nebylo. Takže to já jsem si hodně vážil a líbilo se mi to, že jsme byli kolegiální a nechtěli jsme vyhrát za každou cenu. Jak jste zmínil to, že tam byl každý, že ten tým byl možná sestaven, nebo tým, to není tým, ale že prostě ty soutěžící byly sestaveni tak, aby tam byla nějaká dynamika. Hmm. Takže mi přijde, že vy byste měl být ten, kdo tam přinese nějakou dynamiku, že možná s tím jste tam byl jakoby vybrán. Ne, ne, já jsem nenosil dynamiku, já jsem vždycky donášel jenom víno. Přinesl jsem 2 litry vína a v mezičase jsme popíjeli. Takže vy jste svoje soupeře opíjel. Ne, samozřejmě, ale ono se ukázalo, že někteří z nich hodně vydrží. Nebudu jmenovat. Dobře, já musím koukat na ty vaše ruce. BFLMPSVZ, HHKRDTN a 2 písmena. To písmo je prostě váš život. Písmo je úplně primární můj pracovní nástroj, protože tím, že já navrhuji knihy, a ty knihy jsou založeny na písmu, na typografii, tak je to něco, co mě provází a bez čeho bych se asi těžko mohl obejít. Co vás na té práci jakoby baví? Ta práce je úžasná hlavně v tom, že se nepotkáváte takřka vůbec s lidmi, což je něco, co já mám rád ve svém životě. Můžete vstávat v 11 hodin dopoledne, pomaličku se nasnídat, dát si vínečko a potom zasednete k tomu pracovnímu stroji a tam děláte takovou veskrze samotářskou činnost. Jejímž výsledkem může být něco, co má určitou hodnotu, třeba kulturní, a je to kniha. Ale teď vás možná budou lidi poznávat na ulici a tak dále. Budou se s vámi chtít dát do řeči o vaření. To se stává, oni většinou se chtějí fotografovat. Nejsem moc dobrý fotomodel, ale snažím se jim vyhovět. Neotravuje vás to zatím? Oni jsou slušní samozřejmě a pokud jsou slušní, tak bych vypadal prapodivně a povýšeně, kdybych jim nevyhověl. Neláká vás třeba kuchařka nebo něco takového? To je, co ti vítězové Masterchefa často dělají, i historicky to dělali, tak to je něco, co vy budete třeba dělat? Tak konkrétně u mě to má určitou logiku, protože kromě toho, že jsem grafický designer a dělám ty knihy, tak jsem pár věcí i napsal, ať už to byla poezie, odborná literatura. Takže bych se mohl pustit do něčeho takového a mám v hlavě zasunutý určitý plán. Já jsem ve finále té soutěže vlastně dělal takovou parafrázi na moravskou zabíjačku a docela rád bych sestavil nějakou knihu, která vzdá hold českým a moravským zabíjačkám, ale zároveň zkusí ukázat, že z těch stejných surovin se dají dělat i trošku jiné pokrmy, než je jenom trnice, jelito a prdelačka. Nějaký jako vyšší level gastronomie, řekněme. No, tak vy jste viděl to finále, já jsem tam dělal pár pokrmů, které mají přímý odkaz k těm zabíjačkám, protože u nás na zabíjačce vždycky první jídlo, které se jedlo, byl mozeček s vajíčkem, takže já jsem dělal vlastně mozeček s vajíčkem, ale úplně jsem ho překopal, neměl jsem vepřový mozek, ale telecí a nebyla z toho míchaná vejce, ale byl to nějaký konfitovaný žloutek v hovězím loji a k tomu jehněčí mozek. A tak pokračovalo vlastně celé to mé menu. A menu bylo zakončeno vlastně alkoholem, protože nezbytnou součástí zabíjaček je pivo a slivovice. Takže to menu jsem zakončil zmrzlinou ze slivovice a desertem z morku, který se částečně připravoval v mikrovlnce, což je originální. Takže tohle to je něco, co byste chtěl vytvořit. Kniha, která bude, předpokládám, hezká, bude mít hezkou typografii, mimo jiné. A která bude graficky podle vašich představ a která prostě bude říkat na ten příběh. Vždycky je důležitý hlavně ten obsah, ta forma je až druhotná. A já třeba vůbec nepoužívám slovo hezký. Ano, co je to hezký? To je nějaká disciplína, velice subjektivní. Ano, já mám radši slova jako účelný, kvalitní a tak profesionální. To by se mi líbilo. Ano. A nebo komerčně úspěšný? Komerčně úspěšný mě vůbec nezajímá. No to vás nezajímá, ale u té kuchařky už by vás to možná mělo zajímat, ne? Nebo takhle, já vím, že u těch knih je to disciplína, která je vždycky jako složitá. A
ve vaší práci taky, protože ta vaše typografie mi přijde, že je někdy možná trochu jako složitá. A nevím, jestli vy třeba přemýšlíte, ne složitá, že úplně nemožná nejde naproti těm čtenářům, jestli mi rozumíte. Mm-hmm. A vy asi nepřemýšlíte v tom, co bude komerčně úspěšné, nebo ale musíte zároveň taky trochu, že? Ale u té kochařky to už je zase jiná disciplína. Mm. Já se domnívám, že když začnete přemýšlet o tom, co bude komerčně úspěšné, tak vás to začne nesmírně svazovat. Hmm. A začnete si dělat různé průzkumy a začnete jít po srsti a budete dělat prostě věci, které jsou veskrze průměrné. Vždycky, když chcete udělat věc, která je nadprůměrná, tak se musíte vykašlat na to, co si myslí Vox Populi, a musíte to udělat nejlépe, jak to udělat umíte. A to je vlastně jako tajemství mého v uvozovkách úspěchu. Jako to, že jsem byl úspěšný ve svém oboru v grafickém designu, je výsledkem toho, že jsem kašlal na to, co si o tom myslí veřejnost. Hmm. Na druhou stranu veřejnost, řekněme, čtenářů knih, nebo ta vaše, já nevím, jestli můžu říct bublina, ale prostě řekněme, užší profil, než jsou diváci Masterchefa a TV Nova, to jsou trošku dvě různé věci, ne? Je to úplně jiné publikum, ale já, když jsem říkal, že se vlastně neohlížím na tu veřejnost, tak to neznamená, že bych ji chtěl dělat třeba nějaké naschvály, to určitě ne. A ve výsledku ta veřejnost dost často přijme výsledky té práce, něco, co by si nedovedli představit, a to je vlastně důležité. Protože já jsem pracoval na mnoha knižních titulech, které byly mimořádně úspěšné. Navzdory mé grafice třeba. Nebo díky mé grafice. Nakladatel nikdy neřekne, že to bylo díky grafice. Ten řekne maximálně, že to bylo navzdory grafice. To je vaše zkušenost. To je moje letitá zkušenost, já už tu práci dělám hodně dlouho. Je to nevděčná práce. Nikdo vám za to nepoděkuje, ale když pošlou peníze, tak je to fajn. Vy jste, já nevím, jestli se na tohle můžu zeptat, vy jste... Když jsme tenhle rozhovor domlouvali, tak vy jste, pokud se nepletu, odmítl ho dát některým médiím, je to tak? Já mám velice jednoduchá pravidla na to, s kým se chci bavit. Nechci chodit do bulvárních médií, to mě nezajímá. Nechci chodit do médií, ve kterých je nějaká reklama, product placement. Mm-hmm. A nechcete do Mafry? A nechci chodit do Mafry, která je v holdingu Andreje Babiše, a nechci chodit do holdingu Jaromíra Soukupa. Mm. A tohle celkové vám asi taky musí trochu omezovat budoucí pole působnosti, ne? Ano, ale já nemám v úmyslu stát se mediální hvězdou. Tak ať se vám daří. Děkuji. Děkuji moc za rozhovor a budu se těšit na vaši kuchařku. Moc krát děkuji.